Dobrý večer, jsem velmi rád, že se opět setkáváme po prázdninách a dovolených, na kterých jste, jak doufám, dali odpočinout svým tělům i duším od práce, všedních starostí, ale i televizních obrazovek. No, a tak vás odpočinuté vítám a přátelsky upozorňuji ty, kteří mají alergii na populární hudbu, nebo třeba i na mě, že i dneska vysílá Československá televize na druhém programu a venku, že je krásný, příjemný, vlahý večer, jako stvořený pro podzimní procházku. Ale všem přeju příjemný sobotní večer. Dalibor Janda neměl začátek své kariéry vůbec snadný. O co déle ale čekal na svůj první velký úspěch, o to rychleji a výš se vznesl na hvězdné nebe. V současné době je nejprodávanějším interpretem gramofonové firmy Suprafon. Nebudu analyzovat fenomén, díky kterému se tak stalo, ale nemalý podíl na jeho úspěchu mají texty Honzy Krůty. Honza Krůta patří dneska vedle Zdenka Borovce a Pavla Vrby, abych jmenoval alespoň dva, k textařům, o jejichž kvalitách opravdu není pochyb. Ostatně posuďte sami. Dalibor zaspívá svoji skladbu, kterou Honza Krůta nazval Stoletý stařec a hluchý pes. Mlčky si povídají, řečí si krátí dech, k obchodu dlouhá cesta, jak slunce je po schodech. Nákup je jak solový stůl na Himalaj. Z lavičky návesy čtou, jak zpravodaj. Mlčky si povídají, řečí se krátí den, na kosmodromu těhletěch dvou už vyhasnul zpěch. Stoletý stařec a hluchý pes po ránu vždycky si pohledem řeknou ještě dnes. Lidi si nevšímají těch ztroskotanců, pod čelem běží jim slouhce se sčítanců. Ti dva se jen dívají, řečí se krátí dech, na kosmodromu zerzy a vrásek jasnou zpět. Stoletý stařec a hluchý pes po ránu vždycky si pohledem řeknou ještě dnes. Stoletý stařec a hluchý pes po ránu vždycky si pohledem řeknou. Co den na nákup jdou a ves je vesmír, dál těla nedonesou už nohy těch dvou. Mlčky si povídají, řečí se krátí den, k obchodu dlouhá cesta, jak k slunci je po schodech. Tak dobrý den. Tato půvabná mladá dáma, která bude dnešní večer reprezentovat slovenskou pěveckou pop avantgardu, se jí jmenuje Beata Dubasová. Dobrý večer, Beato, vítám vás. O, vy už jste tady, já si to zatím jenom zkouším. Dobrý večer, no když už jste tady, tak to si jdeme na ostro. Beátko, jakou jste měla cestu? No dlouho, trvalo vyše 20 rokov, kým jsem se dostala do pražské televize. Vy jste poprvé v pražské televizi? No. Tak to je mi ctí, že jste právě v našem pořadu. Beátko, vy jste půvabná, mladá, talentovaná dívka s rytmem v těle,
A to jsou všechno předpoklady pro to udělat snadnou, rychlou a velkou kariéru. Jak jste vlastně začínal? Jak dlouho vám to trvalo a co byl váš první velký úspěch? No, nebylo to také jednoduché, ale za svůj první úspěch vlastně pokládám právě tuto platňu, kterou jsem mohla nahrát v Opuse. A už aj proto, že to za velký úspěch pokládá i moja mama, která vlastně konečně viděla výsledek mojej práce. Čili konečně věří, že se živíte poctivě, že jo? Beátko, ideálem každé, respektive téměř každé ženy bylo odjakživa najít si hodného, skromného muže, v dnešní době spíš dobře situovaného, založit s ním rodinný krb, domácnost a mít s ním párek hezkých, zdravých dětí. Já vím, že to zní romanticky až staromodně, ale dneska slyšíme čím dál tím častěji volání po těch starých časech, kdy žena zajišťovala muži a dětem takovéto klidné, pevné, rodinné zázemí. Jaký je váš názor na tuto věc a jak si představujete sama sebe jako ženu středních let? No přesně tak, to, jako jste to opísali. No vidíte, to mě těší. Já doufám, že se dožiju toho, že tento svůj názor alespoň třikrát změníte, protože povinností každé krásné ženy je často měnit své názory. Beato, ale doufám, že jste nezměnil názor, že nám zaspíváte písničku z té nové desky, to si ale nepamatuju, to musím přečíst. Šuměnky z polomu a jak se jmenuje ta nová deska? Je to Úschovna pohledou. Výborně, Beátko na plac.
Lubomír Malý je vynikající koncertní hráč na violu, čerstvý národní umělec s vynikající mezinárodní pověstí. No a kromě toho je to sympatický, moderní muž středního věku. Luboši, vítám tě na Výsluní. Děkuju. Prozraď mi, přijal jsi mé pozvání jenom díky našemu dlouholetému přátelství a nebo taky proto, že jsi chtěl pro změnu zahrát s jiným typem orchestru? No tak já myslím, že to můžeme zkrátit, že ty aspekty byly vzájemné. Že to bylo proto, že se dlouho známe, pak jsem chtěl taky poznat jiný způsob práce a to hlavní, co si myslím, že už je na čase, aby se ulámaly ty hroty mezi populární hudbou, vážnou hudbou. Já si myslím, že to jsou oboje hodnoty, které lidem něco přinášejí a že je na místě, aby už nějakým způsobem tyto rozepře zanikly. Ovšem pak, když říkám populární hudba, tak mám na mysli populární hudbu, která se dělá na nejvyšší profesionální úrovni, tak jako jsme zvyklí na to u tebe, u tvého orchestru, u jiných tvých kolegů. No a to, že vlastně tyto hodnoty v populární hudbě uznávám, no tak to, že jsem tady a že stojím za tímto přístrojem, to dokazuje. Já ti děkuju, to jsi odpověděl krásně. Mě by ale zajímalo ještě, jaký máš názor, nebo jak si představuješ úpravy klasických témat do moderního kabátu? Podívej se, tyhle ty věci už se dělaly v barokním období. To není nic nového. To už v barokním období různí skladatelé si přebírali různá téma. Já si myslím, že vůbec není na škodu, když se vezmou drobné skladby velkých mistrů a dá se to, tak říkajíc, do nového kabátu. Ovšem, vždycky musí být prvořadý vztah k tomu skladateli, kterého bereme, to znamená vždycky, v našem případě to bude Schubert, vždycky to musí být Schubert, nesmí to být násilné, musí to všechno být dělané s mírou vkusu. Já myslím, Luboši, že bude vůbec nejlepší, když televizním divákům teď hned tu svoji představu předvedeš. Národní umělec Lubomír Malý zahraje Schubertovo zastaveníčko v úpravě Rudolfa Rokla a věřte mi, že je mi opravdu ctí, že ho mohu v této skladbě doprovodit. Luboši, žádné strachy s doprovázením národních umělců, mám bohaté zkušenosti. Thank you.
Kdyby v Polsku existoval televizní pořad, jako je naše Výsluní, a měl svoji židli pro stálice, byla by Marila Rodovič určitě jedna z prvních, která by do ní usedla. Ona totiž stejně jako naše Helena Vondráčková nebo Hanka Zagorová je opravdovou stálicí polské hudební scény. A jelikož Marila před delší dobou žila v Praze, vyzkoušíme, jestli si ještě pamatuje něco z češtiny. Jak je to, Marilo? No já jsem taky zvědavá, protože to už jsou léta. Jak je to vlastně dlouho? To už je 15 let. To letí. Je doba. Jako včera je to. Marilo, a jak jsi vlastně dlouho žila v Praze? Tři a půl roku. A řekni mě, vzpomínáš na svoje Pražany s láskou, nostalgií a nebo na ně nevzpomínáš raději vůbec? No jak to, já každý den se budím, hned myslím na Prahu, spím, se mi zdá, že jsem v Praze. To je hezký. Marilo, pokud vím, tak ty jsi už v Suprafonu natočila jednu dlouhohrající desku, to je ale taky už strašně dlouho. No to před 15 lety. 15 lety. Jsem natočila první. A chystáš něco nového? A teďka na podzim budu točit druhou desku s grupou Kroky. Takže každých 15 let jedna. No takže třetí bude točena v 2003. 2003 a kolik ti to bude roku, Marilo? Mně bude 27. Mně 28. Já jsem jenom o rok starší. Marilko, co nám teď zaspíváš, aby tvoji Pražané na tebe vzpomínali s nostalgií a láskou? Zaspívám českou skladbu, Františka Janečka s polským textem a jmenuje se to Milý můj. Milý můj, to je česky nebo polsky? No to je česky a polský Milý můj. Takže je to stejný. Marilo, já ti moc krát děkuju za návštěvu, jsi hodná, že jsi za náma přijela a pozdravuji svoje tři dětičky. Děkujete. Ahoj. Taky. Děkuju. Taky máš tři. Taky mám tři. Chcę być twoją panią, dzielić z tobą noce i dni. Madam. Kawę. Czekać aż za nami, w naszym domu zamkną się drzwi. Chciałabym panować długo i łaskawie bez burz. Nie wymagam wcale słodkich marcypanów i róż. Miły mój, będziesz mój, bo cyganka tobie będzie twój, będzie twój, cyganiła za dwie. O, tak mi mów, o, tak mi mów, o, cyganeczko ty ma. Chcę się z tobą bawić, znosić pudy nudy jak żar. Gdy się trochę wstawisz, nie wytaczać armat na start. Pozwól mi się stroić w czułym cieniu oczu i rzęs. Daj mi głosy poni i dwie margerytki na sen. Miły mój, będziesz mój, bo cyganka tobie będzie twój, będzie twój, cyganin. Není vůbec snadné ani pro profesionála, má-li zpovídat někoho, o kom je předem všechno notoricky známo, tak, jak je tomu i v případě národního umělce Karla Gotta,
který dneska usedne do naší židle pro stálice. Zejména pro mě ne, protože já Karla znám tak strašně dlouho, že vzájemně o sobě víme opravdu téměř všechno. A tak mi připadá nejenom nesnadné, ale především hloupé, abych se tvářil, že napjatě očekávám jeho odpovědi na otázky, jako třeba je pravda, Karle, že jsi vzal za ženu baronku von Thyssen, nebo kolik měsíčně vyděláváš a tak dál. Ale na druhou stranu zase chápu, že je spousta televizních diváků, které by právě odpovědi na takovéto pikantní otázky zajímaly. No, nakonec jsem našel řešení, které doufám, se bude líbit i vám. Stanu se tlumočníkem autentických dotazů, které jsem nazbíral ve svém okolí. Byla jich strašná spousta, nakonec jsem vybral 3 nejzajímavější. Jsou roztomilé, upřímné, ale i chytré, přestože se zrodili v hlavičkách nedospělých, tedy dětských. No a teď už vítám národního umělce Karla Gotta. Ahoj, Karle. Ahoj. Posaď se do židle. Já myslím, že v podstatě je ti zcela jasné, co tě očekává, že toto je židle pravdy, že se v ní nesmí lhát. Jediné, co asi nevíš, je přesné znění otázek. Takže jestli dovolíš, já začnu. Jo? Jsem připraven. Takže první dotaz je od 4,5leté Zuzanky. Pane Štajdl, zeptejte se Kaji, ještě vím, že ho mám ráda. Zuzanko, tak to jsem dosud nevěděl, teď už to vím a jsem moc rád, že mě máš ráda. To, že mě mají děti vůbec rádi, to jsem si znovu ověřil teď na turné po velkých českých sportovních halách, kde bylo těch prcků spoustu. Je mně jasné, že nepřišli jenom kvůli včelce Máje, ale protože už jejich rodiče vlastně chodili na mě dříve a chodí dodnes. Takže byly ty děti vzaty sebou. Ano. Ale co bylo pro mě velkým překvapením, že tam bylo spousty těch 15 až 20 letých a ty vlastně mají idoly úplně jiné. A hlavně se jim líbí přesně pravý opak toho, co se líbí jejich rodičům. To máš pravdu, ale jak teda lze vysvětlit tento jev? Já si myslím, že dnešní moderní populární hudba přináší takovou základně satisfakci rytmickou, rytmus. A sílu. A hlavně decibely. A na našich koncertech je slyšet i melodii. Takže vlastně oni přijdou si udělat takovou změnu v hudebním jídelníčku. Ano. Teďko bych pustil druhý dotaz, který je od 5letého nebo 6letého, to přesně nevím, Pavlíka. Poslouchej, myslím si, že ta odpověď na něj nebude vůbec snadná. Pane, co to znamená, že Gott je národní? Pavle, to bude těžký tě to vysvětlit. Víš, v dnešní době se dá s naprostou přesností změřit sportovní výkon. Ale je těžké, nebo téměř nemožné, nějakým způsobem podle nějakých měřítek změřit výkon umělecký, natož jeho společenský dopad. No a tak si myslím, že to mají velmi těžký ti, kteří rozhodují o udělování těchto vysokých vyznamenání. A myslím si, že jsou to ti, kteří by měli samozřejmě nejlépe vědět, jestli se jedná o umělce v pravdě národního, anebo jestli ne, jestli ho národ vůbec zná. A tak si myslím, že to je nezáviděníhodný úkol, těžký úkol a zodpovědný. Zodpovědný a nevděčný. Takže Pavlíčku, jak vidíš, Kaja ti vůbec neodpověděl na ten dotaz, ale to se dalo předpokládat. Pavle, myslím, že mě rozumíš. Já to rychle zachráním tím, že pustím třetí a poslední dotaz, který je taky velmi pěkný a milý a jsem velmi zvědav, jak se z něho dostaneš. Poslouchej, a je od Janičky, které je téměř 6 roků. Maminka říká, že Kaja Gott umí hezky zpívat, ale že neumí mluvit. Ale já jsem ho slyšela mluvit. Že umí mluvit. Janičko, tento názor jsem dříve slyšel velmi často, to když je pravda. Když jsi byl malilinký. Ano, když jsem ještě stavěl huláky. Ale tento názor už slyším v současné době zřídka, snad protože si lidi už na mě zvykli. Ne, oni se ti to bojí říct už teď.
A já jsem si taky zvyk už na to, že u nás je ještě mnoho lidí, kteří všechno, co je naše české, přijímají tak trochu s rezervou a s výhradami. Takže když někdo umí dobře zpívat, nemusíme ho vidět, nebo neměl by radši mluvit, neměl by tancovat. Když někdo je zase pohybově výborný, zpívá a přitom mečí, když někdo zpívá čistým hlasem, tak se říká, že to už je staromódní, když někdo přitvrdí, tak se říká, ten chraptí. Prostě nějaké to ale se tam vždycky najde. Ale když přijede nějaký interpret nebo nějaká skupina ze zahraničí, tak samozřejmě tam je všechno fantastické. Ten zpěvák vyndá nějakou cedulku, kde má napsaný pozdrav a přečte dobrý večer. Ne, ty jsi to řekl moc hezky, on řekl toplý metel. A publikum šílí. Takže vždycky nějaké to ale se tam najde, ale víš, maminka asi zapomněla na jednu věc, že mě vlastně poslouchá ne proto, jak mluvím, ale jak zpívám. A já například rád poslouchám národního umělce Rudolfa Hrušínského a když zpívá, tak samozřejmě od něho neočekávám nějaké... Že zaspívá vysoký B. Nějaké pěvecké výkony. Já myslím, Karle, že teď je ten naprosto pravý okamžik, aby jsme si pustili ukázku, která je téměř 25 let stará a z které je zcela jasné, že už tenkrát si mluvil docela slušně. Prosím, ukázku. Tak se s chutí podíváme. Co byste si dneska vybral za písničku? Já? Já jsem si dneska vybral z vašeho repertoáru pěseň, která se volá Nemůžem ti dát víc, len lásku. Aha, to česky znamená, nemohu ti dát nic víc než lásku. Ano. Prosím vás, jak vy tam v tom se vypořádáte v tom centru, tam s těma vejškama, to vyspíváte? V středě? Tak ano, v středě, ano. Ono myslím, ta celá skladba je v G-dur. Myslím, že ty vejšky jsou to zpijatelné. Ovšem, nevím, Peče, se to kdy těl s těma výškami. Já se nevytahuji, hlavně vy, abyste to tam měli tak. Tak držím vám palce. Děkuji vám. Ahoj. Ahoj, kdo to byl? To byl pan Frátrik, ten tady bude na můj playback zpívat písničku z mýho repertoáru. Aha, takže ten tady bude postupně předělávat všechny tvoje snímky, jo? No, když bude dobrý, tak proč ne? Mohu pouze lásku dát, leč věř, že vše se dobré obrátí. Baby, i bez groše budem bohatí. Baby, nemusíš, když nechceš si mě brát. Baby, víc než lásku nemohu ti dát. Víš, co se mě na tom filmu nejvíc líbilo? Že jsem tam vlastně vůbec nespíval, jenom mluvil. No vidíš, a tak to mělo zůstat celých 25 let. A že tam byl hlavně Jirka, na toho rád vzpomínám. Ale ten, jak se jmenoval ten zpěvák? No, Emil Frátrik. Emil Frátrik, to byl takový talentovaný voják, který tenkrát zpíval na tvůj playback v pořadu Vysílá studio A. Já se pamatuju, že zpíval výborně, ale od té doby jsem o něm neslyšel. No. Vysoko dost. No. Co Karla, vlastně víš dělá? Co? Víš co? Ohlídni se, ale nelekni se. Pane Frátrik, to je ale překvapení. Zdravím. My jsme se vlastně od té doby vůbec neviděli. Řekněte, děláte ještě muziku, zpíváte dál? Robím muziku, zpívám. Trochu jazdím po světě. No tak gratuluju, tak přeju hodně úspěchu. Děkuji. Ale já se pamatuju, že jste tenkrát pěkně šel do těch výšek. Řekněte mě, jak pak to vypadá s těma výškama dnes? No. Co kdyby jsme si to vyzkoušeli? No, třeba co známe z té doby něco. Tenkrát letěli Beatles. Znáte Adresát neznámý? Jasné. Tak. Zvonek samotu protíná, s Bohem napjaté čekání. A vím, že teď tu si pro odpověď od ní, oje, od ní. Psaní padá mi do klína, vraťte adresát neznámý. A mám tu zpět taňku
pár vět o ní, o je, o ní. Zachytím se pádu kliky a dveře zavírám. Ze tří slůvek jsou tři díky a tak ti za ně díky. Chlapci, díky, to bylo skvělý. Pane Frátrik, já vám moc krát děkuji, že jste se obtěžoval a přijel za náma. Vypadáte stále stejně jako před 25 lety. Za což vděčíte jistě svojí ženě. Pozdravujte ji od nás. Děkujeme. Pane Frátrik, děkujeme. Dovidění. Karle, já myslím, že teď je opravdu nejvyšší čas, aby si zaspíval něco čerstvýho. No, ale to je na čase. Počkej. Teď mi napadla jedna věc. To křeslo buď to nefunguje, anebo ty si vůbec nelhal. No to si můžeme vyzkoušet. Tak pojď. Ale opačně. Ty si sedneš a já se budu ptát. Tak jdem. Tak víš, že jsem v tom ještě neseděl nikdy? No, tak uvidíme. Tak počkej, co bych se tě zeptal. No, tak řekni mi, jak jsem mluvil. Zeptám se Janičky. Kájo, byl jsem vždycky upřímnej kluk, to víš. Mluvil jsi skvěle, jako vždycky. No a pak, že to nefunguje. Když byl odvysílán první díl obnoveného výsluní, objevila se v dikobraze kritika říkající, že náš pořad nestal za mnoho, kromě jiného proto, že se v něm objevily opět ty samé okoukané tváře. Vidíte, a to bylo zrovna vydání, ve kterém bylo víc než 50% účinkujících v pořadu zábavné redakce vůbec poprvé v životě. Člověk se nezavděčí. Ono se v poslední době vůbec hodně kritizuje. Kritizuje se současnost, ale především minulost, jako bychom my všichni, včetně kritiků, nebyli jejími spolutvůrci. Nekritizuje se už jenom kultura, ale i zemědělství, průmysl, zdravotnictví, školství a tak dále. Ne, že bych byl proti kritice zaujat, mám pouze pocit, že máme čím dál tím více kritiků a méně těch, kteří by chtěli a hlavně byli schopni kritizované zlepšit. A tak, abych morálně podpořil ty, kteří méně mluví a o to více konají, zareagují na zmíněnou kritiku činem.
Dnešním dnem počínaje v každém dalším výsluní představím novou, neokoukanou, pokud možno talentovanou tvář. Ta první, která už netrpělivě čeká v zákulisí, se jmenuje Eva Pilnerová, narodila se v Chomutově, žije v Karlových Varech, kde jsem ji taky objevil, a tam taky zpívá s orchestrem Jana Spyry. Držme jí palce, ať se jí první televizní vystoupení vydaří, a vzpomeňte si na Dalibora Jandu. On taky nejprve velmi dlouho zpíval v barech a na tancovačkách, než se na něho štěstí usmál. Eva Pilnerová. Tohle to je Petr Kotwald. Já vím, že jste ho všichni poznali, to jenom ujišťuji já sám sebe, že tomu tak je, protože já jsem si velmi dlouho nebyl jist, který je Kotwald a který je Hložek, čímž jsem se definitivně zesměšnil před svými dětmi.
Dokonce ještě dnes, když mívám horečnaté, blouznivé sny, zdá se mi, že se ti dva rozešli jenom kvůli mně, abych si je už více nepletl. Škoda, že už nežije Sigismund Freudů. Jistě by mi ten sen vysvětlil. Petře, co se zdá pro zajímavost tobě, když míváš horečku? U mě to nějak naopak. Já se v poslední době dostávám do tak tvrdé reality, že mám pocit, že se mi to právě jenom zdá. Máš bezvadný, ty se vyblbneš přes den a v noci spíš jako dudek. Ale tak mě napadá, když mluvíš o tvrdý realitě, nemáš ty opravdu nějaké problémy? A kdybych měl, tak ty bys mi pomohl. Ne, chraň Bůh. Ale co ty víš, třeba teď právě v tuto chvíli sedí u televize takový kouzelný showbiznisový dědeček a ten by ti možná pomohl. Třeba ti splní tři přání. Zkus to. No to zkusím. Tak zaprvé bych si přál... Promiň ještě, já nejsem dědeček. Je, tam. Ano. Tak zaprvé bych si přál, aby jsem na vydání své druhé dlouhohrající desky nemusel čekat téměř 2 roky, jako tomu bylo v případě té první. Za druhé bych si přál, aby mě mý příznivci měli šanci nebo větší šanci slyšet a vidět. No a za třetí bych si přál, aby mi vydrželo alespoň v tom stavu, v jakém ho mám, zdraví. Abych vlastně díky tomu mohl dělat to, co mám nejradši, svoji práci. To je hezký všechno, ale já si myslím, že by stálo za to, víš, kdybys tomu dědečkovi něco šoupnul, aby to opravdu vyšlo. Tak šoupnem třeba tuhle. V noci nespím, rád věděl bych, komu patří tvůj krásný smích. Šílí po něm snad každý kluk, co tě zná. Letí městem, jen přejdeš práh, v parku zvoní i v kavárnách. Kdo ho slyší, ten rád tě má jako já.
Když zpěvák vyhraje velkou cenu Eurovize, je to pro něj totéž, jako když jockey vyhraje v Liverpoolu nebo tenista ve Wimbledonu. Je to strašně moc, ale není to vůbec nic, nemá-li to pokračování. U sportovců jsou to další vítězství, no a u zpěváků další hity. Nikol, kterou vám za chvíli představím, si svoje další hity zajistila již daleko dříve, než vyhrála Eurovizi. Spojila se totiž s jedním z nejúspěšnějších producentů a skladatelů západního Německa, Ralfem Sieglem. Mimochodem, Ralf byl dlouholetým producentem Karla Gotta a dlužno říct, že to byla éra opravdu velmi úspěšná. Tak a teď už vám představuji Nikol. Guten Tag. Dobrý den, Nikol. Moje jméno je Láďa, to je křestní jméno, ale moje druhé jméno je Steidl. Jak je to s vámi? Jste opravdu jenom Nikol? V Německu a v celé Evropě mě znají jako Nikol, ale moje civilní jméno je Seibert. Takže jdete-li k doktorovi, jste paní Seibertová. Když jste vyhrála velkou cenu Eurovize, to bylo myslím v roce 82, byla jste velmi mladá. Kolik vám bylo? 17, to je krásný věk. Ale můžu říct, že vy jste stále, ano správně, stále mladá. Chtěl jsem vlastně říct, že jste byla dítě, když jste tu cenu dostala. Mluvím o tom proto, protože jsem nedávno četl, nejspíš byl Zeitungu, že už jste vdaná, je to pravda? Ano, to mimořádně napsali něco pravdivého. Jsem vdaná už 4 roky. A chcete mít děti? Vy už máte dceru. Jak je stará? 3 roky. No a jak se jmenuje? Marie Claire. Jak zpívá? Lepší než vy? To se teprve uvidí, že jo? Teďko mám úplně poslední otázku. Co nám zaspíváte? Zaspívám svůj aktuální hit Nikdy bez tebe. No a napsal to samozřejmě Ralf Siegel a Bert Meinunger. Nikol, doufám, že se vám tady líbilo u nás. Zbraslavský zámek, heißt das? Zbraslavský zámek. Ano, správně. Já vám moc krát děkuji za návštěvu a doufám, že se zase někdy brzo uvidíme. Na shranou. Du bist in meiner Welt zu Hause.
Darině Rolincové a Marcele Holanové si vybral Karel Gott Silvu Schneiderovou jako třetí zpěvačku, s kterou v poslední době zaspívá duet. Bude to árie z muzikálu Phantom Opery, kterou napsal Andrew Lloyd Webber. Jelikož o Silvě vím ještě méně než sám o sobě, bude náš rozhovor velmi stručný. Dobrý večer, Silvo. Dobrý večer. Řekněte mi, odkud jste? Z Hrádku u Rokycan. Jak dlouho zpíváte? Od malička. A chcete se živit zpívání? Ano. A co pro to uděláte? Budu pilně cvičit. Budete pilně cvičit a budete studovat? Ano, budu studovat na konzervatoři obor populární zpěv. Výborně, Silvo, my všichni vám budeme držet palce, aby vám to vyšlo. Silva Schneiderová a Karel Gott. Přicházíš jak záblesk a já se trápím tím, co říct, slova mi schází a já se bál vždy frází. Jsi můj sen je k smíchu a mám tě rád jedím, je nic, tak se jen dívám a vím, že víš, co skrývám. Párkrát mlčel jsi, jenže já vím, o čem. Máš to v očích psáno, co jsi spřál. Párkrát možná, že jsi to svou řeč přehnal. Myslím, že spouze krásně lhal. Nepřestávej mluvit. Jen tak stát jak dosud, jen tak mlčky stát mě, než dívat se na hlas, na dlaň, co ke mně vstáhla. Já tvůj pohled cítím a dál se nechci ptát. Jím vše pod frází, jen málo, málo schází. Je krásné mlčet, když je s kým a o čem. Zná to každý, kdo kdy miloval. Párkrát povzdech z očí tvých se ozval. Myslím, že lhal, že vážně lhal. Nepřestávej mluv dál. Oči své k tvým zvednout v té hře gest a zvláštních pocitů. Párkrát doufat, co se stává. Tajná sůl.
To je všechno. Doufám, že jsme vám neskazili sobotní večer, že jste se příliš nenudili a že se budete těšit stejně jako my na příští setkání tady na Výsluní. Dřív, než se ale definitivně rozloučíme a než poděkuji svým hostům, že přijali moje pozvání, požádám Nicole, aby zaspívala písničku Song for the World. Co to znamená? Píseň pro tento svět. Správně. Nicole si s ní vyspívala stříbrnou bratislavskou liru v roce? V roce 1987. Správně, taky se díval na televizi. A je to písnička jako šitá na míru pro náš pořad, protože vystihuje přesně to, o co nám jde. A nám jde o to, aby hudba zbližovala nejen mladé zamilované páry, sousedy, kamarády, přátele, ale taky národy a rasy, především ty, které se ještě moc rády nemají. Dobrou noc. Naši srdce vzplaně, radost, věka, blázní.